21 tanečních čísel viděli návštěvníci Veselského kina Morava, kde se v neděli konal tradiční pořad Tanec pro radost. Představili se všechny tanečnice základní umělecké školy, nejmenší dívky ve věku od 5 let, stejně jako nejstarší 18-leté žákyně. Choreografie starších ročníků připravila moje kolegyně Markéta Roubalová, choreografie pro mladší děti jsem připravila já a máme tady také starší tanečnice, které jsou schopny vytvořit si vlastní choreografii. No a v neposlední řadě vystupují také hosté z Taneční konzervatoře v Brně. Taneční obor školy navštěvuje 70 žákyň a v současné době bohužel ani jeden žák. Tanečnice se učí klasickému lidovému i současnému tanci a pak se zapojují do nejrůznějších tanečních uskupení. Nejčastěji se přitom věnují právě tanci současnému. Ten současný styl je dětem bližší, klasický styl je hodně těžký, je to náročná práce, zejména nohou, ale je to důležité, je to taková hlavní průprava, ale ten současný styl vlastně používáme více a je dětem bližší. O výuku tance je mezi dětmi velký zájem, což platí ostatně o všech oborech základní umělecké školy ve Veselí nad Moravou. V tanečním oboru děláme taky takové mini zkoušky, jednak zjišťujeme, jaký je rytmus, potom takové základní pohybové předpoklady, akrobacie jednoduchá, taneční kroky a nějaké jednoduché cvičení s hudbou. Přijímací zkoušky do všech oborů školy, včetně tanečního, se budou konat už za pár dní, v týdnu od 6. do 10. června. I když není možné přijmout do školy všechny děti, naprostá většina zájemců při zkouškách uspěje.